Badmintonový klub Superstars Most existuje 20 let a jeho členové sklízí úspěchy na republikové i světové úrovni. Už po 14. proběhl v Mostě špičkově obsazený letní kemp, badmintonové soustředění za účasti světově proslulých trenérů. Už pravidelně totiž do Mostu jezdí indický a italský trenér, kteří jsou doslova nejlepší na světě. Každý z nich k práci přistupuje odlišně. Evropský model je trošičku více propracovanější, co se týká technické části technických dovedností. A ten indický je velmi kondičně náročný. Oni trénují v obrovských objemech. Ne, že by se nevěnovali té technice úplně, ale je tam přece jenom nějaký malý rozdíl, malé odchylky, a proto ta kombinace je úplně ideální spojení pro ty naše hráče. Stovce účastníků kempu z mnoha zemí světa se ale věnovali také trenéři z Malty. Trénovalo se nejenom v domácí sportovní hale pod Aquadromem, ale i na dalších sportovištích Evropského města sportu 2015. Podle samotného nejlepšího trenéra světa je úroveň účastníků kempu vzestupná. Every year I can see different players from different countries like Germany, Italy, Europe, everywhere. In these camps some players are lack of fitness. They need to have a fitness level, should be high. They are good, of course, they are good. They have started doing physical activity. But to my expectations, they are not up to mark. They have to do more fitness, because then only they can show some performance in international level. Sami sportovci si spolupráci se zahraničními experty jenom pochvalovali. Perfektní, nemůžu si vynachválit. Jako každý rok už je tady po sedmý, po každý přijde trošku s něčím jiným. Plno věcí je stejných, plno věcí je jiných, ale hrozně nás to baví. Vždycky o prázdninách si zvykáme na indický styl trénování, takže je to náročný, a napůl zároveň s italským trenérem, takže zase víc trénujeme techniku, zaměřujeme se na pohyb, na držení rakety. Mostecký badmintonový kemp má už velikou tradici. Letos jej podpořilo statutární město Most. Příští rok se chystá už 15. ročník tohoto mezinárodního soustředění a podle mnoha hráčů dokonce patří vůbec k nejlepším na světě.